Harry Potter je nejlepší film na světě. Dobrý. Pa la la pa para pa. Čauky, vítám vás u 3. dílu Perníkový chaloupky, já jsem Maruška Já jsem Honza. a dnešní díl začneme rekapitulací toho, co nás čeká. Začneme tam, kde jsme skončili naposled, ale bude to aktualizovaný, protože jeden z nás se na seriály kouká a konkrétně viděla Euphorii a The Boys. Takže Maru? Takže moje názory na Euphorii jsou takový, že viděla jsem první 2 díly, protože když to natáčíme, tak jsou venku první 2 díly. A první díl, fakt jako disgusting, to polikání, jakože budu tady spoilovat, to polikání toho fentanylu disgusting. Moc jsem nechápala některé věci, vlastně jsem byla taková jako, kam jsme se to posunuli, jak jsme se bavili minule o té estetice, že se to posunulo, tak i ten příběh se samozřejmě posunul, ale byla jsem taková nejistá. Druhý díl, however, banger. Byl druhý díl, nebo to byl první díl? Už s džínama, děťátko, pes. To bylo v prvním díle hnedka. Ano, Ginny nebudeme nic čekat. Ne. To bylo hnedka. Jako je to hodně nahý. Je hodně nahý, hodně sexuální, což jsme asi čekali. Mě to zase tak nepřekvapuje. Já jsem viděla The Idol, takže prostě jakoby vím, jak ten Sam Levinson funguje. Nicméně, druhý díl, zpátky je moje nejoblíbenější postava Maddie, což ti nic neřekne. Já vím, kdo je, pardon, halo. No dobrý, tak to je nejvíc hot holka mýho života, prostě kromě Zendai. Takže ta je zpátky a hodně to bylo o ní, takže I loved. A pak ještě je zpátky Jules. A to se trošku dál rozvine, si myslím, v dalším díle, což je hodně super. Jinak jakoby mediocre výkony od Jacoba Elordiho je vidět, jakoby, že fakt je over Euphoria, jakože on v prvním díle měl chvilku i australský akcent svůj. A ne úplně bracho, jsi Američan, uklidni se. Ale, no, takže we will see, nechci to prodlužovat, aby to nebyl jenom další Euphoria díl, i když to by se mi bylo. Já potřebuji jednu otázku. Ano. Myslíš, že ten režisér to dělal, jakoby ty scénáře a všechno, a ten první díl a tu scénu přesně ze Sydney Sweeney dělal způsobem jako tohle je moje artistická vize a takhle by to mělo být, ale deep down si tak jako jenom sednul k tomu a tak udělej pejska. Já si myslím, že spíš deep down bylo up, nebylo to down. My se chtěli jenom, aby Sydney Sweeney dělala pejska. Jakože myslím si, že veškeré artistické věci už se vyřádil v těch prvních 2 sériích a teďka už neví, co se děje. Protože jakoby ani ty shots nejsou zas takový cinematografický nějaký extrémně, takže I don't know. Well, nicméně, The Boys jsou mnohem lepší než Euphoria. Jsou fantasticky zase jakoby natočený a všechno. To je jasný, výkony herecký jsou fantastický, viděla jsem 3 díly a Homelander dělá horší věci, než dělal. Já jsem viděla rozhovor s tím hercem a on říkal, že udělá i tu nejhorší věc, kterou si myslí, že by v životě neudělal, taky udělá, což vlastně jakoby nikdo neví, co to je, protože on udělal fakt hrozný věci, takže uvidíme, jak to dopadne. Už to udělal, nebo pořád čekáme, myslím že to udělá? Myslím si, že čekáme, že to udělá, ale vztáhl ruku a zmlátil tam svýho syna. Takže jakoby to jsme nikdo nečekali. Třeba já jsem myslela, že ho ušetří a on mu pak dá do držky. Takže uvidíme. Je to fakt jako dobrý. Jsem zvědavá, jak jsem zmiňovala v minulém díle, jak tam budou ty herci z toho Supernatural, jak se toto vyvine. Aby to nebylo cringe, mám trošku strach, aby to nebylo jako pušování moc toho. Ale víš, jako, aby se to líbilo i těm lidem, co neznají ten background z toho a neví, že oni spolu hráli prostě 20 let. Tomu rozumím. Já jenom teďka už jsem přemýšlel zas nad něčím jiným a říkám si, když máme tu spojitost, co jsme řešili minule s Amerikou, tak jak dlouho bude trvat, než Donald zmlátí barona? No jasně. Týden? 2? Jakoby míříme tam. A líbí se mi, že ten Eric Kripke, co to napsal celý, tak říkal, že ty 4 série předtím jsou zaměřený jako, že teda reflektují nějak tu situaci v té Americe a že tato 5. byla vlastně před zvolením Trumpa natočená a říkal, že je vlastně
šokující pro něho, jak moc se jakoby strefili. Jsou tam kempy, jakoby podporovatele toho, co je proti Homelanderovi, takže jakoby kempy, jakoby migrantský, tam jsou jakože mega paralel vlastně, a že ho to až vystrašilo, když to vidí Takže teďka. The Boys, nový Simpsonovi. Prakticky předpovídají budoucnost. Slyšeli jste to tady první. OK. A třetí věc, která už se dostaneme k jiné části, kde budu mluvit i Honza, nejenom já, ale třetí věc, je Sherlock. Holmes. Yes, my boy Sherlock Holmes, který má nový seriál na Primeu, jmenuje se to Young Sherlock. Viděla jsem to celý během asi 3 nebo 4 dní. Je to fakt dobrý, jakože je to detektivní, je to vtipný, je to cheeky. Není to jakoby sexy, to bych neřekla, ale je to cheeky. A hlavní roli tam hraje malý Voldemort. My jsme dneska tematicky Harry Potter. Wow. Malý Voldemort, co hrál malýho Voldemorta, ten herec. Tak ten hraje hlavní roli. Je hodně dobrý, já jsem ho neviděla nikdy v ničem a je hodně dobrý. A je to vlastně o tom, jak on se seznámí na Oxfordu s tím jeho potom hlavním nepřítelem, což je Moriarty. Harry Potter, a jo. To mě hodně pobavilo. No s tím Moriartym, Jamesem Moriartym, yes. A oni jsou tedy friends, protože jsou ještě mladí. A ještě se tam nestal ten konflikt. Ale ty jako divák víš, že oni nebudou a je to fakt dobrý. Na konci trošku přeplacený. Už pak byli asi ve 4 dalších zemích, nejenom v Anglii, byli prostě, dobře, ve Francii a prostě v Turecku. Ale zároveň už jsem si říkala, proč jsme na každý díl na jiné lokaci. Nicméně doporučuju. A to je asi celý, co bych tomu chtěla říct. A pojďme. Začnou jako Friends, potom ale víme, že už tam budou i benefity. A nakonec Enemies. No, Friends to Enemies. Enemies to Friends, v obráceně. Enemies to Friends, je to naopak. Enemies to Friends bývá ten klasický plot, ne? Jo. Tak tohle bude Friends to Enemies. Viděla jsem v nějakém rozhovoru, že se těch 2 kluků, co hrajou, ptali, jestli to není trošku heated rivalry. A oni oba dva, protože vědí, co je heated rivalry, tak říkali, jakoby rivalry to je, a heated to je docela taky. A já jsem se na to dívala s tím, že jsem si říkala, tak třeba to bude trošku jakoby queer, a nebylo. Ale pokud teda jdeme takhle hop z téma na téma, tak heated rivalry bude mít Broadway. What? Pokud to není nějaký hoax, tak jsem viděl i jakoby obsazení 2 pánů, co tam budou, a bude to jakoby broadwayovský, nebo minimálně jako divadelní zpracování muzikální. Myslíš, že budou na té scéně píchat spolu? Hele, není to potvrzený jakožto správný novinář, to nemůžu potvrdit, takže zatím uvidíme. Každopádně, další věc, a tím končíme naše poohlednutí se okénko zpět. Yes. Máme zde opět našeho kluka Otu Klempíře. Bam. Při přípravě na tenhle díl jsem si napsal nějaký věci. Potom jsem se o 2 hodiny později podíval na seznam zprávy, napsal jsem si jiný věci, protože Pak si přijel jsem do studia, protože jsme ve studiu. Ve studiu? Reflektory, pardon. Milion lidí tady prostě za kamerou, jo? Jo. Přijel si do studia a zjistil si, že vlastně se zase něco vyvinulo. Zjistil jsem, že Ota řekl další věci? Kravinku. OK. Jo. A no každopádně teda ta hlavní věc, která se stala a změnila od minula, je, že už máme i nějaký jako další návrh toho, jak by to mělo fungovat. V newsroomu na ČT24 byla, což jsem si tady vypsal, to je moje oblíbená citace. Já jsem si, taky jsi napsal tu citaci a napsal jsi i to jméno té paní. A pojď dohromady. 3, 4. Irena Ryšanková. Dobrý, tak to řeknu jenom já. Irena Ryšanková. Já chci říct Irena Ryšanková. A řekla, že ten zákon je nová forma dadaismu. Jo, tak já... Ne, takhle to řekla, Maru. Já jsem studal slovo od slova, jsem to poslouchal dneska, ale to je v pohodě. Je to mediální analytička, teda abychom... Jasné, dáváme free shoutouty. Irenko, shoutout. Pardon, paní Ryšanková. Je to odvážný průnik dadaismu do pokusu o tvorbu zákonných norem. A potom taky ještě dodala, že je to unikátní výtrysk kreativity. Ne, paní Ryšanková jako by slejovala. Hele, New Shakespeare tohle. Ne, ona, jakože ty drag queens, když
mají jakoby konflikt, tak se dělají reading of the person a to znamená, že tě roustí prostě. Paní hodně četla. Dělala reading, hodně četla. Paní hodně četla o tu Klempíře. Ano, protože dostali jsme výtku, že mluvíme moc anglicky, zdravíme Vojtu Duvka. A takže paní četla o tu Klempíře. Paní četla, přesně. A doslova četla. Ta věc, co jsem si musel aktualizovat asi tak 4 hodiny nazpátek, byla, zatímco jsme od minulého dílu zrušili Stardance v podstatě a Peče celá země, tak teďka premiér Andrej Babiš vystoupil ze stínu, nenechal kluky hrát, ale stoupil si tam sám a řekl, že jak Stardance, tak Peče celá země by na ČT měli zůstat. No jasně, protože jemu jde o to, aby ho volili prostě ty starý lidi, kteří se na to dívají. Hele, slibem nezarmoutíš, ale furt lepší slyšet tohle, než že by to mělo zmizet. Já bych jenom chtěla říct, že motoristé ve svém programu měli, že to nezruší ty poplatky a že by, je to doslova v tom programu napsaný, a že by Česká televize, že by Česká televize a Český rozhlas měly být neplaceny ze státního rozpočtu, aby nebyly ovlivňovány. Ale ten stejný muž, legendární knírek Otto Klempíř, ano. taky řekl, že, a teď si to nevybavuju, snad to neřeknu špatně, ale ta pointa je stejná, sám řekl, že volební sliby končí a padají koalicí. Ano, to řekl dneska. A pak musíme táhnout za stejný provaz. Ano. Takže vlastně super, že máme předvolební sliby, který hodíme do koše. No nic. A dneska taky v den natáčení byly stávky. Byly stávky v ČT a Českém rozhlase a stejně tak se k ním přidali vysokoškoláci. Yes. Což jestli jsme se z historie něco poučili, pokud seš ve sporu proti studentům, seš na špatné straně historie. Je to tak. Statisticky řečeno. Já nevím, mně to přijde celý tady tohle, ta situace a vlastně jak se to táhne a tak mně to přijde jako taková jako ADHD vlastně jízda, taková perníková chaloupka, kdybychom rozhodovali o více jak 10 milionech lidí. Já myslím, že kdybychom tam šli my dva, tak to bude vypadat podobně. Jo, ale jako nikoho bychom nerušili. Jakoby nerušili bychom koncesionářské poplatky. No ne, ale tak víš co, jako já to myslím skrz ty vyjádření, že my tady jedeme... že on neví, co se děje. Minulej díl tady jedeme, tohle. A teďka taky prostě, jeden den tohle, za 3 hodiny je to jinak, pozítří jinak. No jasně, jakože jo, ne jako pan. Já vždycky hledám slova. Pan ministr, to je to správné, co jsem chtěla říct, kulantně, moc neví, co dělá. Mi přijde. Je to divné a je toho dost. Jsem chtěl říct, je to hezké, ale zase tak hezké to není. Není. Každopádně tolik bych řekl, pokud nemáš ještě něco, tolik bych řekl ke shrnutí, ať taky máme novinky v tom díle, ať se dozvíme něco zajímavého. Děkujeme za hlasování na Spotify, zjistili jsme, že vypouštění hezky epizodu po epizodě u nových řad seriálů je pro 100% lidí, kteří hlasovali, přijatelnější a nebyli to 2 lidi, z toho já jeden. Takže děkujeme všem, co hlasovali. Statistika je 100%. Statistika je 100%. Myslím si, že by to obstálo i v mediálním výzkumu. Jo, hele. Graf můžeme z toho vyjet, všechno. Koláčový graf. Koláčové. 1 barva. Zvládla i já. No, bychom mohli dát, no to je jedno. Dobrý. Nebudeme se v tom zbytečně zamotávat. Let's go. Další věc, nová věc. Halo, jestli někdo z našich posluchaček sledujících byli na koncertu Tame Impala poprvé v Praze, byl jsem tam taky, potřebuji dát krátký review. Let's go, jsem velmi zvědavá, ještě jsem neslyšela vlastně nic. Banger. Actually jsem fakt nic neřekl a čekali jsme a šetřili jsme si to až na živě. Banger. Jedním slovem, pro Vojtu bych řekl výbušňák. Já budu hodně používat teďka tady ty český slova, ať je Vojta spokojen. Já bych řekl, že ten koncert byl výbušňák takzvaně. A za mě, jakoby hot take možná, ještě před koncem, jeden z nejlepších koncertů, na kterým jsem byl. To není hot take, tomu rozumím. Jo, fakt jako super produkce, set design, všechno, myšlenku to mělo jakoby za mě fire, nějakých pár výpichů, předpokládám, že už to stejně všichni viděli na sociálních sítích, na Instagramu, Kevin Parker vytáhl krtečka. I love. Vytáhl svou dceru.
Miluju slova česky. Dcerunka byla úplně vystresovaná a celý stání u pódia, včetně mě, jsme jí začali mávat, ona mávala nám. Wholesome experience, fakt fajn. A co se týče... Příjemná zkušenost. Příjemný zážitek, zkušenost, ano. A co se týče toho samotného koncertu, 2 stage, extrémní světelná show, super. A potom někde asi v polovině měl takový jako mixážní raveový okýnko, kdy byl na druhé stage, mixoval si tam na pultíku, za mě cajk, super. A byl tam okamžik, kdy odešel se stage, šla za ním ta kamera, šel na záchod. To jsem četla, no. Vyščil se, umýval si ruce, jakmile si začal umývat ruce, celá O2 Arena tleskala. Okay. Měli jsme radost, že si umyl ruce. Není hovado. Přesně. A no, a to je asi tak všechno, jako bylo to fakt skvělý prostě. Nemám na to výtky. Jako slyšel jsem taky, že nějaký ohlasy, že špatný zpívání naživo. Nepřišlo mě to absolutně. A slyšel jsi dobře? A slyšel jsem dobře, až jsem si dal špunty do uší, protože to bylo docela nahlas. Ale jakoby v pohodě. A no a myslím, že byla specifická... Oca na koncertě se dal špunty do uší a umřel. Jak jsem si teda jako proti hluku nevzal špunty, ale dal jsem si sluchátka. A fungovaly. Jo. No a takový specifikum, který bylo podle mě u tohodle koncertu, protože naše předvolba je 420, bylo to tady 24. Okay. Takže jakoby celý koncert byla cítit tráva. Někdo to tam přehnal, borec vedle mě 2krát skolaboval, pak se tam hezky dogrcnul, ale víš co, jako jelo to dál. Zamávali jsme. To? Ne, ježmarja, v pohodě úplně. Chvilku tam jako nikdo nešel, ale pak jsme si stejně navřeli. Okay. A bylo postaráno, jo, jako zamávali jsme, zavolali jsme security nebo záchranku, odešli ho, v pohodě všechno, všichni happy. A jaký byl experience být na koncertě sám? Já to dělám ráda totiž takhle a chodím sama, takže... Vlastně jako super, tak já chodím i do kina sám občas, já chodím na koncert sám. Já mám i kamarády jako, ale... Víš co, já bych ti k tomu řekl? Já bych ti k tomu řekl, že jako, sice to stálo víc než terapie, ano, ale efekt stejný. Nice. Doporučuju. To neříkej naší terapeutce. Doufám, že se nedívá. No tak pokračujeme v hudebním okénku dále. Hudební okénko přepínáme do studia. A sice na Coachella. Takže pro ty, co neví, Coachella je festival hudební v Kalifornii uprostřed pouště, takže je tam vedro, sucho a spousta bohatých Američanů. Neplést si to s, jak se to jmenuje, Running Man? Ne. Burning Man. To je nějaká ta šílenost. To je crazy. No, tohle to není tak crazy, tohle je hodně o tom, jakoby, že hodně značek tam má svoje stánky a prodávají tam svoje produkty, jsou tam influencery, je to taky hodně jako komerční festival, takže není to... Ty ceny jsou crazy. No, kolik stojí stupenka? Já nevím. Já jsem viděla něco, že za $4,000 aj. No, jako samotné stupenky jsou taky drahý jako hovado, ale já jsem měl na mysli spíš jako věci, které tam jsou. Prostě necháš, na to, že je to v Americe a jak je Amerika teď pod AI vygenerovaným Ježíšem Trumpem křesťanská, tak to byly nekřesťanský ceny tohle. To byly hodně nekřesťanský ceny, no. Ale no, je to hodně takový jako komerční ten festival, bych chtěla říct, ale zároveň jakoby tím, že je to tak obrovský, ještě je to v té Americe, tak prostě jako mají dobrý interprety a vždycky ten headliner je prostě fakt jako výbušný, banger, jsem chtěla říct, výbušný. A ještě jsem chtěla říct takový fun fact, než se dostanu k té hudbě samotné. Sleduju občas na Instagramu na vyzkouší takový jeden influencer, takový oplácaný pán. A I love him. A byl na Coachelle a natáčel, že u těch food trucků nejsou žádný fronty, protože Ozempic. A on říká každý den, a on říká, alespoň je tady prostě víc jídla pro nás, haha, a dělá se z toho srandu, protože jakoby je normálně prostě jakože není obézní, prostě normálně jaký oplácanější, bych řekla týpek, a nechci urazit nikoho, protože to není ani můj cíl. A natáčel tam ty futraky, že jsou prázdný normálně kvůli tomu, že ani nežerou. No tak možná to byla ideální kombinace jako drahý prachy, velký prachy. A Ozempic. Nicméně, to je taková vsuvka. Teď se přesuneme k těm interpretům. Takže headliner je Justin Bieber a Sabrina Carpenter.
A já o ní Yes. budu mluvit Justin. taky. Já o ní budu taky hodně mluvit o Sabrině. Okay. A důležitý je, že to jsou vlastně 2 víkendy a oni, ty headlineři, tam jsou oba 2 ty víkendy. Takže jakoby, vem si asi teďka toho Justina, já ti pak doplním to s tou Sabrinou. Justina, já jsem krom toho, že jsem se koukal na ty úryvky, tak jsem si tady vypsal nějaké zajímavosti. Let's go. Again. Justin Bieber, tak Justin nejdřív ti... Bieber. Bieber. Beauty and the Beast. Pardon. Nejdřív ti na to řeknu můj názor. Můj názor. První týden je vlastně jako cením tu myšlenku. Já jsem nebyl úplně jako fanda tady toho kolektivního karaoke a koukání na Justina, jak se dívá na YouTube. No já to chci právě, že docela jakoby slamovat, že se mi to nelíbilo. V druhém trošku lepší. Jak už tam byla Billie Eilish, pak tam měl tu SZA, nebo jak se to vyslovuje, SZA. Takže tam už mi to přišlo jako zajímavější, trošku takový, teď mi napadá refined, vyladěný. Čeština. Vojto, ty mě dáváš. Takže to bylo jako lepší, ale i tak nejsem úplně jako fanda tady tohodle, no, nevím. No jako takhle, já na to budu kontrast s tou Sabrinou, jo. To právě, že velká docela internetová diskuze, že Justin, všichni se z toho mohli pokakat, že tam byl a že zpíval prostě ty starý písničky tak a jo a byl krásný a zpíval dobře, panebože, ale on umí zpívat dobře, to jako víme. Jsem ráda, že si mu je třeba líp, že není teďka na tom špatně, víme, že na tom byl špatně psychicky a závislostně a tak. Ale Sabrina Carpenter měla, jako já nejsem žádný velký fanda, ale měla obrovský prostě stage production, měla to promyšlený, měla tam kulisy, měla kostýmy, měla kameru, měla světla, měla to prostě jakoby celý tohle dohromady, úplně nádherný, plus do toho zpívala prostě jakoby tak, jak ona zpívá, jakože já si nemyslím, že nějaká úžasná, ale je šikovná prostě, nějaká, mám nějaký Grammy, jo, tak prostě asi něco zvládne. A kontra toho byl ten Justin, který tam byl sám s notebookem. A on to utáhl celý úplně stejně jako ona tím, že prostě je to Justin Bieber a známe ho všichni tady 20 let. Ale jako hodně ta diskuze se točila kolem toho, že ona jakožto holčičí interpretka musí dělat takový šaškárny kvůli tomu, aby jakoby to lidi ocenili, že kdyby ona si tam sedla s YouTubem, tak by ji poslali do háje všichni. Ale tím, že ty jsi Justin Bieber, tak si to můžeš dovolit. Takže to je taková jako trošku zamyšlení věc, si myslím. Ono ale teda zas na druhou stranu, jakoby Justin Bieber je jméno. Já a vím, můžeš si to dovolit. No jasně. Zejména proto, že se stal nejlíp placeným umělcem v historii Coachelly, dostal 10 mega. A hlavně tím, že nemáš žádnou stage produkci, tak jde hodně mu to do kapsy, těch 10 mega. To asi jo, no. Dolarů teda, bavíme se v dolarech. Ano. Podnítil historicky nejvyšší poptávku po vstupenkách. Jeho vystoupení bylo nejvíc vyhledávaným na Google v historii Coachelly. A ta nejzajímavější věc podle mě, během prvního víkendu prodal víc merče než kdokoliv jiný, jakýkoliv jiný umělec za oba víkendy Coachelly. Za první víkend 5 mega, do konce Coachelly 10 mega navíc ještě. To znamená 15 mega za merch dohromady za 2 týdny, víkendy vlastně. Typni si, kolik si myslíš, že byl předchozí rekord, který překonal Justin s 15 milionama? 3. 1,7. Ty vole. No dobrý, tak je to Justin Bieber prostě, jakoby, no. Takže do té doby, teďka do před 2-3 týdnama, tak nejvíc prodanýho merče bylo 1 700 000 a pak přišel Justin a řekl 15. 15, easy. Jsem Justin Bieber. Každopádně, jestli nevíš ještě, jestli nechceš ještě něco k tomuhle, Justinovi. Chci ještě něco říct potom, no. Tak ještě pojď. Mega se mi líbilo, že One Less Lonely Girl byla Billie Eilish. Protože prostě ona má na něm crush od malinka, všude to vždycky, je milion videí, kde ona o něm mluví na internetu. To, když se seznámili, byla hrozně velká věc, protože jakoby, to je asi jako já a Harry Styles, jako. Já to hrozně feeluju. V podstatě jo, jenom ti chybí 150 Grammy a celosvětová úspěšnost. To je detail, ale jinak je to já a Harry Styles příběh prakticky. Same. Takže jako ona tam byla se svým klukem, on tam byl jakoby se svou ženou, takže prostě jako to není jako v tomto smyslu, ale ten pocit si myslím, že byl stejně crazy, že prostě byla One Less Lonely Girl. Takže to jsem chtěla říct shoutout. A pak shoutout Sabrina Carpenter, která na druhý víkend vytáhla fucking Madonu. A zpívali spolu Like a Prayer s fucking Madonou, která je 67. No o Madoně si myslím svoje momentálně. Jakoby no jasně, ale její 67. Její 67. No, její 67. Měla ho před 30 lety, ale jako 67. Její
Já se za to budu nenávidět. Ježiš. Ptát se do... No nic, to si budu vyčítat další měsíc. Ale já si budu vyčítat to, jak hýbu s tím mikrofonem, ale bylo to česky. No, já bych ještě chtěl k tomu říct, že jako kdo to zandal, byl my boy Labyrinth. Yes, I love Labyrinth. Který nečekali jsme nic jiného, ale of course, zase suverénně. Aspoň něco, no, když už tady měl rozepři s Euforií a s Columbia, něčím. Jo, zandal to dobře, viděla jsem nějaký úryvky a prostě bylo to fakt jen dobrý. A zpíval tam i jakoby Euforii věci, tak jakoby tak jsou jeho. Mega dobrý. No. No a na stejné vlně, už se posuneme dál, máme tady starý hity Justin Bieber. Ano. A další fenomén, který teda Justin se drží, tady tenhle už se nedrží. One Direction. You don't know you... Nesnaž mi ty písnička, mě prostě Amerika začala zpívat toto. Která je tvoje oblíbená písnička od One D? To je jako ptát se, jaký je můj oblíbený dítě. Vždycky máš oblíbený dítě. Já vím, máš, no. Ale já bych mohla jít jako spíš po albech. Ježišmarec, jako moje první nejoblíbenější písnička. Walking in the Wind. OK, OG. Nějaký tady z jakoby... posledního alba to je. No dobře, tak ne OG, ale jako niche pick. A nebo Kiss You mám ráda, to je z druhého alba. Tak já jsem v tomhle docela jako basic bitch tím pádem. One Thing. Buď History nebo Story of My Life. Story of My Life nemám ráda. Ne? Tak Historie je hodně dobrá. Tak dobrý, tam se shodneme. Oblíbený člen? Harry Styles. Harry Styles. Já jsem mýval Liama, jakoby... Bobby. Nechť mu je země lehká. A pak Harry, no. No jasně. Liam. Nebudeme se o tom bavit. Ne. Pozitivní news, jedeme dál. Všichni kluci, co jsou tady ještě s námi, vydávají letos album. Nebo vydali. V lednu to byl Louis. Měl number one album v Anglii. Víme, jakoby takhle, já nejsme fanoušci, byl teďka v Praze, byly tam volné místa, četla jsem recenzi, že to nebylo úplně dobrý, že to nemohl utáhnout hlasově a tak, já vím, pokračuju. Druhý album, co vyšlo, byl Harry Styles, můj kluk, fucking banger. Což, buďme upřímní, jediný, který je relevantní. Ano. Třetí album, co vyšlo minulý týden od Zayna Cole, dneska jsem to zrovna poslouchala po cestě do práce, jako i dobrý věci hodně na něho. Doporučuju. Je to takový sexy R&Bčkový hodně, což Zayn prostě vždycky dělal. A doporučuju všem lidem, kterým si myslí, že Zayn je atraktivní, podívat se na klip Sideways. Nemáte zač. A čtvrtý album, co vyjde, je 5. června a to je album Nilovo, Dinner Party, který je celý o tom, jak se poznal se svojí přítelkyní, s kterou teďka je. Okay. Hrozně veřejně o tom krásně mluví, mega se mi to líbí. A Niall dělá takový folkíček irský, ale je to dobrý, takže let's go. Kanakol nebo poslední Jack Harlow, sorry. Jack Harlow. OK. Tak to jsem slyšel, tak na to navážu potom Kanakolem. Ano. No, já jenom malinkou negativní zprávu, nechci rozbíjet tady jako kluky 4, kterým se daří. Každopádně bohužel plánovaná minisérie, kterou měli na Netflixu domlouvanou, připravenou, tak ta se zrušila, Louis a Zayn. Protože evidentně Zayn dal přes hubu Louismu. Ano, oni měli rozepři už, když vlastně Zayn odešel z té skupiny a pak se nějak dali dohromady právě kvůli tomu, že umřel Liam a teďka najednou už zase nejsou. Už se ani nesledují na Instagramu. A jestli víme, že něco v dnešní době je jakoby definující bod vztahu a důležitá věc je to, kdo sleduje koho na Instagramu. Jakoby je to směšný, ale it is the truth. Je to tak? Ano, já jsem taky pro. Hippity hoppity. Káně. Káně je zpátky. Kanye West, teď nevím, jestli se jmenuje nebo Káně, nebo co? Nebo antisemita, můžeme říkat. Myslím, že se vrátil na Káněho. Nebo antisemita. To mě přijde to jako... taky. Legitimní. Synonymum. Západní Káně směřuje do Prahy. Dneska to přinesla Apolona Rychlíková na Page Not Found. A je to tak, má být v Chuchli. Myslíš v Čučli? Myslím Čučli. Asi bude jezdit s koníkama. Nicméně dělá to ta organizace, která dělá ten Rubicon.
minulý rok na Slovensku. To bylo taky Hugo? To bylo taky Hugo Productions a Ok. oni, ten týpek tam chtěl toho Kanyeho dostat To vím. a byl kvůli tomu ta velká akce a zrušil se Rubicon Festival. A oni se obecně jakoby ruší jeho koncerty po Evropě. Je to, já vím, že tak ty lidi píšou petice, protestuje se proti tomu. Čekám, kdy bude nějaký protest, rád se přidá. Já se určitě přidám, já tady si nemyslím, že tady západní Kanye má úplně co dělat, nemyslím si, že je to potřeba a tím bych to ukončila. A shoutout Apolona Rychlíková. Apolena Rychlíková, shoutout zejména proto, že krom teda Kanyeho, tak zejména proto, že poslední věc ještě, kterou bychom chtěli načnout, což je víc asi kulturní téma momentálně, ale navážeme to na popkulturu a sice stejně tak jako přišla teďka s Kanyem Westem, tak Apolena Rychlíková přišla s podobnými kauzami, které se týkají třeba Red Pill kluků. Ano, na tom Discordu. Sice přesně, Discord, Adam Kajumi, OnlyFans, velice příjemný témata. V uvozovkách, Jo, ve velmi velkých samozřejmě. uvozovkách. No a teďka s tím sice nepřišla Apolena, ale přišla s tím americká CNN, tak v investigativě odhalili takzvané znásilňovací akademie. Ty jsi mě o tom řekla první, takže... Jako takhle. Jenom velmi rychle, protože si myslím, že je důležité o tom se bavit, ještě v rámci toho, že máme vystudovanou žurnu prostě a myslím si, že umíme ocenit dobrou kvalitní novinářskou práci. A to děláme i v tomto podcastu, mimo jiné. Mm-hmm. A CNN přišlo s tím, že existuje prostě kanál, kde mužové, jak já jim říkám, to nejsou muži, ale mužové, mužové prostě učí ostatní muže, jak zdrogovat a znásilňovat svoje ženy. A mělo to měsíčně 62 milionů návštěvnost. V únoru, no, tady ten server zrovna. Takže... Pak jsou skupinky na Telegramu samozřejmě. Ano, přesně. A ten Discord a tady tohle to všechno. Mimochodem, Apolena je nominovaná na novinářskou cenu za ten text o tom Discordu, takže kdybyste chtěli hlasovat. Tohle je shoutout, který klidně dám já, protože Apolena, krom toho, že je nominovaná... Kolikrát jsme řekli slovo Apolena? Apolena, Majdalenka Apolenka s Veronikou. Tak krom toho, že je nominovaná, tak mnohem důležitější informace je, že jsem jí v neděli potkal v 11 večer na pivu. Takhle. A úplně feláci, přesně. Jakoby ani slovo jsme neprohodili, byla tam s nějakýma lidmi, už se nebudu otravovat. To jasně. Ale no, já myslím, že tohle je jako mnohem zajímavější, relevantnější informace, než že je nominovaná na cenu, jakože jsem ji viděl. Souhlasím s tím, že vlastně jste nejlepší kámoši teďka. Po cestě na záchod jsme se minuli. Ano, Marcos na ní a ona si řekla, yes, on pro ně bude Ona nevím, kdo hlasovat. seš a já modla. OK, takže jenom chtěli jsme tímto říct, tímto velmi zmateným kolečkem, že lidi jsou hovada, mužové jsou hovada a je dobře, že jsou kvalitní novináři, kteří tohle vlastně dávají na světlo, tato témata. A objasní nám, proč jsou muži hovada. A ta pop část této kulturní věci je, že teď vlastně časově zpátky nedávno ty jsi viděla Inside the Manosphere, ten dokument. Vnitř manosféry, nebo něco takového, od Louisho Theroux, což, co na to říkáš? Hele, je to takhle, já už jsem stará, takže já nemám takový přehled v té manosféře, jako třeba moji mladší kámoši, kteří mě to prostě říkali, že jakoby věděli spoustu těch věcí, já jsem je nevěděla. A myslím, že to je dobrý se na to podívat kort pro lidi, co třeba mají děti a mají malý kluky, aby věděli, jakoby, co sledují na Instagramu, že prostě ty influenceři dneska primárně zahraniční zatím, ale určitě tady v Česku je taky nějaký manosfér týpek, tak prostě ovlivňují ty děcka úplně už od útlýho věku, kdy oni je mají jako svoje modly, řekněme, tak máme Apolenu. A je to vlastně, ukazuje to takovou jakoby hloupost těch lidí, ale je hrozně jednoduchý, to mají ti hloupí lidi dneska jako získat peníze, pozornost a prostě, aby jim to všechno vycházelo jaksi. A vlastně toto pro mě ukázalo, ten dokument. Jak jednoduchý je být hloupej a mít prachy. Asi když jsi teda týpek samozřejmě. Takže tak, doporučuju. No a druhá věc, kterou jsem viděl, ty taky teda, ale to jsem viděl i já. A tak je Adolescence, což už je trošku s křížkem po funuse, už jsme to asi viděli většina, co to chtěla vidět.
Každopádně, pokud to někdo neviděl, tak rozhodně doporučuju. Trošku jakoby to není příjemný sledování, A o to je to důležitější podle mě. ale stojí to za to, no. A to, že je to celý natočený na jeden take, Tomu šešnička. nerozumím, tomu stejně nerozumím. Ale jo, je to, abychom to jako uvedli na prvou míru, je tam ta tematika těch incelů a té manosféry a jak až daleko to může zajít, když vaše dítě vlastně je těmato lidma ovlivňováno. No a ještě než se přesuneme k hot takeu, a ten už musíme stihnout trošku rychle, ať Ano. tady zbytečně netrávíme moc času. On má zase nějaký překvápko. Mám další surprise. A sice by mě zajímalo, Maru, jestli si vybereš Červený? modrou nebo červenou piluli. Počkej, mám na křivou. Já miluju tady tuto akci, že se to děje. Já nikdy nevím, co se stane, bych jenom chtěla říct. A vezmu si obě dvě. Obě dvě. Tak dobře, tak já si symbolicky vezmu modrou. Já nevím, co to znamená. Tak to je to druhý. Ta červená je jakoby... Že víš a Jak něco to je, že říká nevíš, ne? ten Morpheus to říká, že půjdeš dolů jakoby do té králíčí nory a koukneš, jak hluboko vede. To znamená jakoby v úvozovkách, Poznáš Matrix? že přesně jakoby odpojíš se od toho Matrixu. A ta červená, to je ta červená a ta modrá, že tam zůstaneš. Okay. Což, by the way, jedna poslední věta, sorry, ale to, že lidi z manosféry používají jako referenci film, který je natočený dvěma lidma, kteří se narodili jako muži, momentálně jsou ženy a ještě k tomu vlastně ta tematika Matrixu je jakoby podle těch samotných režisérek o coming outu. Ano. A že to používají, to je prostě vidět, to je ta hloupost, o které já mluvím, to je vidět ta hloupost, kterou ti manosférníci, jim budu říkat manosférníci, mají v sobě prostě, protože ani neví, odkud pochází jejich základní teorie prostě. Crazy. No a dneska si vezmu výbuch na starost já pro Let's jistotu. Takže tady máme hot take. Teď už by to tam mohlo být. Nice, začni. Já? Ano. Dobře, tak dneska jsem si nevzal tak hot take jako Já mám totiž mega hot take. Protože můj hot take je všeho, my jsme to trošku načli už minule, pokud se nepletu, že se vlastně jako furt točí něco novýho, vyjde Wuthering Heights, pak už ani není čas jakoby po týdnu, protože vychází Euphoria a tohle. Můj hot take, možná ne ani tolik hot. Já navrhuju kulturní hiatus, no přestávku, ne jakoby 2026 is the new 2016, ale prostě na měsíc přestat vydávat cokoliv. Žádný nový věci, žádný reportování, žádný bizár, žádný blesky, nic proti blesku teda, ale jakoby... Žádnej Ota Klempíř. Žádný, ne bizár, jak jsem říkal, bulvár, to jsem chtěl říct. Nic proti blesku. Žádný bulvár, nic, prostě chill, jít ven, dotknout se trávy, nadechnout se vzduchu, počítat mraky, jakoby trošku se Dneska relaxovat. je den země. No a to jsem ani nevěděl, jak Dupa na hrnec to sedlo. Dupa. I love Dupa. Můj hot take, já už nechci technologie, dejme si měsíc voraz, jenom I tak love jako this. na chill. Mega se mi to líbí, mega to supportuju a mám úplně jiný hot take. OK, tak to už bude víc hot. Je fakt víc hot a je to, jak jsem na začátku mluvila o tom, že Sam Levinson natočil The Idol, kde hraje můj největší mužský crush na světě The Weeknd. Taky víme, to je taky hot take už trošku in itself. Tak tam není hot teda Weeknd. Ale co chci říct je, že já si myslím, že The Idol bylo dobrý. To je mega hot take. Jako sorry, hear me out, jo? Poslouchej. Jak se jmenuje, Lily Rose Depp. byla mega dobrá. Ona umí hrozně dobře hrát, umí zpívat, je pěkná. Kostýmy gorgeous. Weeknd neumí hrát, OK, ale jakoby viděla jsem horší umělecký výkony. A soundtrack, který dělal k tomu Weeknd, banger, výbušnina za výbušninou, nevím, jak jsme to říkali, že to je banger, prostě jakoby soundtrack je super, lokace jsou super, je to na film natočený nádherně,
No a cože je to trošku divný, pane bože. Viděli jsme euforii, která byla vždycky trošku divná. A upřímně, The Idol lepší než 3. série euforie. Mega hot take. A s tímto se loučíme. A s touto peckou se loučíme. Děkujeme, že nás sledujete, děkujeme, že vás 150 minimálně hlasuje v anketách na Spotify a nejsem to jenom já a někdo druhej. Já jsem to nebyla. Nebyla, easy. Takže nás sledujte dál. Řekněte nám, co délka, protože evidentně jakoby se to neustále natahuje, takže chcete to kratší, delší, dejte nám feedback, děláme to pro vás, děláme to pro sebe, ale děláme to i pro sebe. Tak jo, tak čau! See you za příště.